Jmenuji se Petr Mareš a spolu s kolegy se zabýváme výživou koní na Ústavu výživy hospodářských zvířat a pícninářství na Mendelově univerzitě v Brně. Často se setkáváme se základním nepochopením principu chovu koní u našich chovatelů v České republice a nejen zde. Pokud má kůň tu možnost a je 24 hodin na pastvě, tak se z těchto 24 hodin 16 až 17 hodin pase. Pro koně je nepřirozené, aby byl jakoukoliv část dne zavřen v boxu o rozměrech například 3x3 metry. Kůň by měl mít vzájemný kontakt s jinými zvířaty ve skupině. Kůň by měl mít možnost po co největší část dne trávit na pastvině nebo ve větším výběhu. Vždycky je lepší, když tam bude trávit 4 hodiny místo 1 hodiny. Vždycky je lepší, když tam bude trávit 12 hodin místo 4 hodin. A vždycky je lepší, když tam bude trávit celý den. Chov koní se musí přizpůsobit požadavkům chovatele, požadavkům technologií, které jsou k dispozici, a požadavkům jejich využití, to znamená zejména sportu, tahu a podobně. Základním zdrojem energie pro býložravce je právě vláknina, která je obsažena v takto hrubé píci. Samozřejmě člověk ji strávit nedokáže. Stejně jako ji nedokáže strávit například pes nebo prase. Pro koně je to ale to nejdůležitější a je to ten primární, hlavní a nejdůležitější zdroj energie – vláknina. Kolika, nekrózy v trávicím traktu, vředy a podobně, k těmto problémům vždycky vede nerovnováha mezi druhy mikroorganismů, které jsou v trávicím traktu obsaženy nebo zastoupeny, nebo dokonce jejich likvidace, eliminace. Tato velmi specifická skupina mikroorganismů, která žije v trávicím traktu koně a zejména v jeho zadní části, to znamená v tlustém a slepém střevě, potřebují neustále něco rozkládat, laicky řečeno. V momentě, kdy kůň 24 hodin nežere, dojde k okamžitému vyprázdnění tenkého střeva, a protože buňky epitelu tenkého střeva jsou vyživovány nikoli z krve, ale z obsahu tenkého střeva, tak okamžitě začnou odumírat. Největší podíl v jeho krmné dávce musí tvořit objemné krmivo. To znamená zelená píce ve formě pastvy, zelená píce, která je tomu koni předkládána už nasekaná, nebo seno. Ideální je, pokud ten kůň má k dispozici po celý den i slámu. To pomůže jeho mikroorganismům pohodlně toho koně nasytit. Splnění těchto požadavků vám pomůže předejít spoustu problémům, nad kterými byste se pak mohli podivovat. Kůň proto, aby byl dobře jezditelný, aby byl klidný, aby byl spolehlivý, potřebuje být nasycen, potřebuje být uvolněný, nesmí být nervózní ze stáje. Splněním těchto základních požadavků dosáhneme výborné psychické pohody koně a jeho výborného zdravotního stavu.